oblékla jsem si baloňák a pověsila jsem ho na věšák. Zrcadlo bylo orosené, měla jsem dojem, jako by je někdo polil. Na podlaze nebylo nic? Ne, ne, nevšimla jsem si, pospíchala jsem do pokoje. Takže někdo musel naši oběť navštívit. Zatím žádné vysvětlení nemáme. Rýsovalo se to tak nádherně a jasně. Sebevražda přímo klasická. Bez sklenici ciankály. Poloha těla typická pro tuto otravu, vůně hořkých mandlí. Na obálce s jedem naprosto zřetelné otisky oběti. Chybí dopis na rozloučenou, to je fakt. Ale to neznamená, že... Georgiujová mluvila pravdu. Od chvíle, kdy objevila mrtvolu, uplynulo půl hodiny. Pak jsme přijeli my. A za tu dobu se dá stihnout plno věcí. Při výslechu nám pověděla, že telefonovala celkem dvakrát. Nejprve doktorovi Florianovi, kterému oznámila, co se přihodilo. Ten se nabídl, že k ní i hned přijede. A potom k těm známým, kam toho večera měli jít na návštěvu. Těm prostě řekla, že jí není moc dobře. Není ten doktor Florian už primářem? Ovšem. Mnohokrát nám prokázal službu. Vynikající chirurg. Ale v tom bytě už nebyl. Žádala ho, aby nechodil. To je divné. Proč chtěla být radši sama? Zeptal jsem se.